A to zrychlíme. No, bude to chtít vybudovat zase nějakou školu. Jenže opět, hele, ty bláho, v minus 20 stupňů. Tam všichni mrzdou, ne, pro boha. Kde mám nějaký věci, jako statistiky o tom, co. Heating output, kde to zjistím? Co je tohle? To je sníh. Sníh na se... Já musím... Jen má zpoždění trochu. Jo, ten stream. Jo. Ale už by to mělo být v pohodě. Už YouTube zase, ukazuje, že všechno OK. Takže by bude muset postavit něco, co bude odklízet sníh na silnicích. To je dobrý, to se mi líbí. Tady kondice teda, tady pokrytí. Kondice, jasně, jako asi jak se tam jezdí. Nebo stav vozovky. A tady pokrytí sněhem, dobře. Tohle to je údržba silnice, wow, i tohle tady musíme řešit. Road service boost, road line, aha. Tohle to v podstatě vylepší silnice a umožní vyšší rychlosti. Silnice bez toho boostu fungují normálně, nebo pracují normálně, fungují normálně. S maximální rychlostí pro ten daný typ té silnice. A boost se s časem ztrácí. Normál. Už jsem si říkal, že jsme úplně v hajzlu. To je nerostný, to tady teplo. Jo. Tihle mrznou. Ne, spíš ty dělají z elektřiny. Ty používají elektřinu. 9 megawatt odebírají. Takže my tam zavedeme teplo a uvidíme, jak se sníží elektřina. Oproti, a jak se zvedne teplo. Takže teď máme 4 MW tepla a 9 elektřiny. Takže my teďka zavedeme tady tyhle ty... Jo, vidíte to, já jsem zaváděl jenom tyhle obyčejný... já jsem automaticky zaváděl tyhle obyčejný trubky. Ty kráso! Vy taky nic neřeknete. To je hrozný. Musíme zapauzovat. Ale to nejde. Nejde to upgradeovat, že? Nejde to upgradeovat. Ty vole. Ale o tom to je. O tom to je. Člověk se učí. Člověk se učí. Člověk se učí, že většinou by neměl hrát hry poprvé rovnou na streamu. A měl by si to zahrát prve sám. Až pak dělat chytrýho. Je to všechno upgradenutý, vypadá to, že asi ano. Tak tady dostavíme ten zbytek, který jsme tak šikovně zbourali. Počkej, tohle to není upgradenutý. Já vím, no, ale díky za upozornění, ale ono s tím... Počkej, proč nemůžu navázat tady na tohle? To fakt. Můžu, ale nějak to zlobí. Ono s tím delayem, s tím zpožděním toho streamu, oproti tomu, co vidím já, co vidíte vy, tak to bohužel nikdy ty dobře mířený rady a snahy mi pomoct přijde většinou pozdě, no, protože jsem moc rychlej a netrpělivý. Tak, oni i měnějí barvu. Zavádíme teplo, vítejte do 21. století, nebo spíš tak do 19. století. A
Spotřeba tepla se nám snížila. Dobře, už se zvedá. A, po 2 MW se snížila spotřeba elektřiny. A to se zatím nezvýšilo. To se spíš snižuje. A, ono se to snižuje podle, jasně, závislosti na teplotě. Dobře. Ono je to všechno. Hele, teď už po nás chtějí průmysl. No, jenže mi průmysl tak nějak úplně... Nebo takhle, co za průmysl? Dáme tam průmysl nějaký? Mně se moc nechce ten průmysl. On pak vyžaduje ty nevzdělaný lidi a já je neumím. Ale ono sněží. Ty krávo, ono sněží. Já ty nevzdělaný lidi moc neumím, to je ten problém totiž. Tohle to je správa silnic, to si musíme někam postavit. Správu silnic. Správa silnic půjde kam? Správa silnic by mohla jít někam. Tady takhle. Počkej, proč jako nemůžeš jít sem? Co to je za... Aha, tady je to takhle divně spojený. Tak správa silnic půjde sem, protože tady bude taky rozšíření pak nějaký. Hele, už jedou. Už jedou. Ty bláho, tento malem nevybral tu zatáčku. Pěkná chumelenice, ale. Dá si tam pár gejů. Ach jo. Nevím. Průmysl jo nebo ne? Možná je zpoždění jen jednu sekundu u mě. Hele, není, protože já vidím, mám zaplý ten stream a mám zaplý OBS, kde se vidím jako v reálném čase a je tam... To vypadá tak půl minutka, že tam je 20 sekund, 15 sekund, něco takového tam bude. Ale už jedou silničáři. To nejsou úplně silničáři, to jsou spíš jako... Kde mám nějakou... Tohle je jenom skládka sněhu, že jo? Pokud jsem to dobře pochopil. Dáme sem. Oni nemají elektřinu, to je taky problém. To můžeme vést... Zase bych to vedl odsaď. A to můžeme vést odsaď. Přímo, že jo? A tihle sti jedou. Takže tihle sti odklízejí sníh a tyhle sti udržují silnice. Už to máme. A víte, co by mě zajímalo? Jestli třeba tyhle sti baráky, a myslím si, že to tak není, jestli zaměstnávají lidi v té hře. Já myslím, že to jako lidi nezaměstnává, což je škoda, že by to mohlo zaměstnávat taky lidi. Ne, průmysl. Já si taky myslím, že ne průmysl, že by to akorát zkazilo to městečko. Tady ne, jako jediný, co bych tady, fakt jako jediný, co bych tady udělal za průmysl, bych měl, tak je ten dřevařský. Těžba stromů, že jo, lesu a tohle, tak to by se sem hodilo. A to možná i uděláme, hele. Já bych byl pro, co vy? Jste pro? Nejste pro? To by se mi líbilo, nějaký malý, nemusí to být mega něco, jo, nemusí to být tady přes celou mapu obrovská, vytěžíme půlku tady Aljašky. Ale jak se to usazuje na těch silnicích? Jak to hrab? Jo, oj to fakt odklízej. No to mizí. To je super. Hele. Schválně, jak funguje tohle sto. Aha, tady je to neodklizený, neodklidili to. Kdyby si to kousek posunul, nemusel by si k té skládce dělat vedení. No jo, já vím. Teď už to ale, jde to, no ale to ještě není plná, ale to je jedno. Ale stejně tady za chvilku bude vybudovaný tolik věcí, že to nebudeme potřebovat. Teďka to fakt vypadá jak nějaký takový těžký maloměsto. Počkej, co je tohle?
Jo, ty já úplně zapomínám na tenhle základní věci. My musíme postavit taky jakože nějakou skládku, ale na skládku já kašlu, protože my dáme spalovnu. Spalovna je daleko příznivější pro tyhle věci. A kam dáme ale tohle, kam dáme spalovnu? Já bych ji dal sem, protože tady bude mimo město. Tady bude produkovat ty splodiny. A bude to foukat na dálnici, takže bude odrazovat cizáky. A nepojedou k nám do města. To možná jako by nebylo špatný. Možná to zapauzuju, protože ztrácím peníze docela rychle. Tak abychom vůbec měli nějaký peníze. Ale já to dám sem, to prdnu sem. A nebo postavíme tohle recyklační centrum. To je za 100 000, skládka jenom za 4 000. Stavíme skládku, anebo spalovna je lepší, spalovna ještě produkuje elektřinu. Tohle je mega teda. Tohle je 100 000, to je stažený asset. No. Ale má to obrovskou kapacitu, spousta nákladňáků a asi nebudeme mít problém pak do budoucna. A snad to vytváří i nějakou elektřinu možná. Když tady píšu power output 0, ale mělo by to snad, ne? Taký pocit, že něco jo. Máme spalovnu. Tak. Zase tam. Kousek. Nemá to elektřinu, že jo? Nebo jo? Je to? Nemá to vodu. Ale potřebujete teplo, nebo to nepotřebuje teplo? Takhle. Hele, elektřina evidentně asi dosáhla. Asi jo? No tak super. Co ty tady škemraj? Ou. To je namrzlý úplně, totálně. To, kde jsou ty silničáři? Tady jsou. No konečně tam jedete, hoši. Ty bláho, to bude problém s tím normálně. To bude průserů. I když ono to nějak moc neovlivňuje tu hru, no. Musíme trošku začít taky stavět, protože... Protože potřebujeme baráčky. Potřebujeme lidi, potřebujeme, aby platili daně. To propojíme nějakou cestou, tady dáme takhle cestu, asi. Tady bude cesta, my to nebudeme propojovat. Bude cesta, no ale cesta bude tady odsaď, takže to dáme takhle. Tak. Asi to bude chtít i obchody nějaký. A postavíme teda, ale ono se to nějak snížilo zase, tak bude muset počkat trošku. Bude muset trošku počkat to naše, ten náš dřevařský průmysl. Tady uděláme nějaký kancly. Dva, ono jich je málo teda. No jo, vlastně, ona sama produkuje elektřinu, to máš pravdu. Ale to znamená, že nejde do sítě, že jo? Takže bych měl mít... No jo, jenže problém je, že...
CT se v tomhle docela pitomí. Ono mi tady, mi to bude ukazovat produkci vlastně z tohohle i z tohohle dohromady, ale to, že tohle už nepomáhá tomuhle, protože to není spojený, to už mi neřekne. Takže to musíme trošku, hele, asi spojit. Tady je power plants, active, inactive, connected, počkej, active. Connected je světlé, tak. Takže to není connected, jasně, už to vidím. Takže to není connected. Takže to connectneme. Mě to mělo zesvětlat. Co? Ne? Jo? Asi nic. Tak možná to bylo connected. Ale to pochybuju, to není to spojený vůbec. No, to nevadí. To není teďka podstatný. Podstatný je, že přicházíme o 5,500 peněz. O 5,500 peněz přicházíme, což je docela blbé. Možná bychom mohli založit nějakou školu. Což by se asi hodilo. Jak je to tady s těma zaměstnávání? No, tady jsou nevzdělaní lidi zaměstnaní, to je jasný. Protože nic jiného teďka nemáme, než nevzdělaní lidi. A tady máme, tady se nám postavili se nám ty kancly, postavili. Jenže kancly chtějí vzdělaný lidi. Trošku. Většinou tak minimálně základní školu potřebujou. Vždycky. A takže my postavíme základní školu. Teďka otázka, postavím tu klasickou základní školu, anebo tuhlenstu? Tuhlenstu asi ne, protože ona nebude mít ten sníh na sobě, že jo? Takže to je jasný, že postavíme tuhlenstu. Zabereme v podstatě všechno, tak to postavíme tady, zase hlavní zóna. Tady necháme místečko, ať tam třeba projde cestička, výborně. Oni začnou trošku i upgradeovat. Počkat, další věc. Kde to je? Tady to je. Tohle jsem chtěl. To by se taky hodilo, kdyby nám to náhodou hapalo. No dobře. Už žádné domácí učení. Jo. Tak, teď jsem chtěl přidat nějaký parky, protože ty parky přece jenom jsou důležitý z hlediska ty bláho, tolik asetů tady mám. Z hlediska toho vylepšování těch baráků, ty baráky čím jsou víc vylepšený, tím odvádějí větší daně. Tohle to je krásný, ale kam to doháje? Proč to musí být u té silnice? To je prostě banda stromečků a tam je ohniště. Tady by to bylo ideální, prostě tam lidi by tam chodili takhle Ne, ono to musí být. Hele, nejde tam postavit nějaká prostě silnice, jakože silnice? Jakože tady tohle, tady jsou takový ty... Co když tam dáme tohle? Oni z toho nejsou moc nadšený teda. Já bych z toho teda taky nebyl moc nadšený. Ne, on se bourá. Proč se bourá? No, to je jedno. Nic. Co tady je dál? Horská chata, lyžařská chata. Bruslařský, ty kráso. To je moje, to je stažený. To je všechno? Tady tohle. Ha! Park se sněhulákama. No jo, jenže kam já ho dám? Vždycky,
Ani k těm cestám. Proč to k těm cestám nejde prostě postavit? Tady je místo. To je luxusní místečko. No, tady je to krásně. Tady za hamburgerárnou. Co to je? Za barbecue. Akorát to je obchod teda normální. No. Co stromy? Co? Počkej, no, nemůžu se kochat stromama, musíme začít trošku... Když tohle to spojím cestou... Spojí se to cestou? Jo, tady. Takhle jsem myslel, že to normálně spojíme. A bude. Tak. On to je nákupní zóna. Stavíme další baráky. Kde bychom mohli postavit ještě dále. Tady bychom mohli postavit normálně takhle. Tyhle sty, tak. A tady klasika. Takhle. Výborně. Tak. Fred, jsi super. Díky. Ty taky. Dobře, tak kolik nám chodí lidí do školy? 115 študáků tam je, mučej je tam, snaží se je něco naučit. Minus 15 stupňů, radši by tady v parku stavěli sněhuláky. Co ty stromečky, jak vypadají? Furt jsem ale na minus 5500, to je blbý tohle. To je hodně blbý, tak musíme asi hodně pohnout. Což znamená, že to bude chtít víc... Asi víc lidí. Protože jak jsme na tom s penězma? Ne, nevím, jestli má cenu hejbat tady s tímhle, s tím asi nemá cenu. To stejně nic neušetříme. Tak, 731 peněz dostáváme. Nikdo ještě neupgradoval na druhou úroveň, jo. Tak to je krásný. 6 peněz dostáváme z kanceláří. A 776 z obchodu. A naše výdaje jsou 2091 na údržbu silnic. Jo, to je asi tady tohle, co jsme si tady postavili. A tady spousta těch silnic. 330 na elektřinu, 1500 na vodu, to jsou všechny ty potrubí, které jsem tam postavil dopředu. 1400 na odpadky, ty krávo. 400 je zdravotní služby, 160 vzdělání, 480 policie, 560 hasiči, 50 parky a doprava nic. No, takže naše ekonomická situace je taková jakože hodně blbá. Tady mají nedostatek pracovníků, ano, no protože se ještě nedostudovali, že musí dostudovat. Takže... Přilákat víc lidí. Tady bude cesta, tady to takhle necháme. Počkej, tady to spojený? Spojený to tady je. Spojený to tam je. A tady ne, tady je. Tady se to useklo. Takže tady dáme takhle 3x4, tady bude zase cestička. A tady se to postaví. Tady škola, kde všude je tady škola, tady, aha. A tady jsem chtěl taky nějakou cestu, že jo. Tady je dobrý, že tady můžu udělat cestu sem a sem a ono se to pak spojí, takže to nemusíme nějak hrotit. Dobře, tak, stavíme. Co bychom mohli ještě postavit, co nám zvedne trošku příjmy. No, budeme muset asi začít stavit trošku
tyhle ty větší baráky, co? Ne? Nebo uděláme spousta malejch. Spousta malejch. Ne, tady ne. A tady. Tady bude cestička, tam rovnou udělám. Tak, no jak to ty přechody, jak se spojujou, tak je to dobrý, aby ty lidi mohli přecházet. Ono to pak hodně, ale hodně vylepšuje tu dopravu. Nebo tu situaci v té dopravě. A jo, jenže kam já to dám tady. Zkusíme to dát. Takhle. Takhle, a ono se to spojí, paráda. Tam se to myslím, že zboural kus toho, no, nevím, to nevadí asi. Tak, a tady máme další. Tak. Tak stopa u nějakého vrabce. Oh, hele. Zapadá nám slunko. To jsem zvědavej na to noční. To jsem zvědavej na to noční. Bude vypadat fakt pěkně. A tady jsem chtěl udělat cestu. Sakra, to jsem nevychytal. Ha. Oh, už se to rozsvěcí, už se to rozsvěcí. Ty kráso. Nelič. To vypadá supravě. Akorát trošku to světlo jim hapruje ještě. Bude to chtít trošku pečeno. Ale vypadá to teda perfektně. Máme tu lampičku na té myši, takže si můžeme posvítit. Minus 24 stupňů. Tak schválně, kam až můžeme klesnout. Minus 24, 25. No v noci to bude asi klesat hodně, co? A v noci se nám asi bude odebírat hodně... Když je zima, tak by se teoreticky mělo odebírat víc toho tepla, což bude stát víc peněz. Hlavu nám... A hoří nám správa silnic! Ne! Takových hasičů. Takových hasičů. A je to velký barák, no. Ježišmarja, všechny jednotky z města, i dobrovolní hasiči přijeli. No. Tady vyloučení ze společnosti. Já musím zařídit, aby ty, oni neupgradujou vůbec. Educate more citizens to allow the building to be upgraded. Make sure your city facility can handle all potential students. Teens. Uneducated. No já potřebuji střední školu, to by tím chcete říct, že? Že já potřebuji střední školu. Mm-hmm. Tak jdeme na střední školu, to bude, nás, bude stát pěkný prachy teda. Střední škola. To bychom mohli postavit tady. Nebo? Tady? Tady bychom to mohli postavit. No. Tady to bude lepší asi. Tady to postavíme. Jo, tady to postavíme. Teplo za dartboard, jo. Vytáhli špekáčky a... tyjo, na takhle malou... tady se dělá takový zajímavý kopec teda. Na takhle malý městečko, tady už máme střední školu. Nemůžou dojíždět kurňa do jiný? Důležitost vzdělání, nebo škol, konečně dosáhla i místní vládu, nebo zasáhla i místní vládu, nebo respektive místní vláda si to uvědomila, že školy jsou důležité. A to vím, ne, tyhle, ale nebudu platit takovou, ještě mi, já si budu muset půjčit normálně, protože těch peněz, který tady... Ale oni by měli začít upgradeovat, což by mi mělo začít generovat víc peněz, což by mělo teda potenciálně snížit ten...
snížit ten tenhle šílený propad. Co tady ještě novýho? To je starý. Tohle ty jsou věci nový. Skiloč, no. 3000, 2000, skating ring. Tohle se někam chci postavit. Protože ty parky jsou tady docela takovým blbým stavu. Tady ale to nikam v podstatě postavit nejde, protože tady je to všechno takový jako zabitý. A je to moc velký. A vůbec se to nehodí takhle sem. Tady, k té teplárně. Vůbec se to sem nehodí. Hele, tady možná. Tady to dám. A to vůbec ale nebude být efekt žádný na to město. A... Tady to dáme a zbouráme tím jeden barák. Tady to dáme. No, to bude mít efekt jenom na tohle. Sakra. Tady by to bylo úplně... Já. Ideálně. Hele, můžu to... Můžu postavit tady takhle, tady nemám vůbec postavenou tu... Můžu to udělat takhle? Hele, já furt nevzdávám tu myšlenku tohodle. Můžu to postavit takhle? Jenom takhle, že to... Ne, to musí vést takhle. Jo, ne. Sakra. Ne. Znova. Teď prosím, prosím. Fuck off. Stavíme to tam, je to jedno. Zbouráme je a bude to. Postavíme tam znova. Postavím vám lepší baráky. Tak. Oni se postaví sami. Dobře. Protože to je strašně luxusní tady, úplně v té oblasti. Co to dát vedle té střední školy? No, tady jsem myslel, no, ale to je právě to, že by to nemělo efekt už na ty stávající baráky, že jo. To je jedno, já budu muset přemýšlet dopředu teda s tímhle, protože, hele, jako, ale... Carling Park! No! Paráda. Jak je to? Carling Park. Budu hrát Carling. Carling, to mě baví. Tady naproti základce by mohl být Carling Park. A takhle. Aby to nebylo z toho kopce. Borně. Stejně tady budeme muset postavit nový baráky. A jedno, ale postavíme tady už nový baráky. Tady je tak, tady jsou jenom takhle tři kousky. Tady si toho moc nevejde teda. Tak. Tady postavíme takovýhle barák. Tady postavíme spíš nějaký obchod. A bude. Tady bude Carling Park, tady budou lidi chodit hrát Carling. Co tam je ještě za ty? Co tady je ještě za věci z toho sněhu? Sledge, je bobování? Počkej. To je malinký, to někam prdneme. Sakraj, to všude to zasahuje. Tady potřebuji ještě zlepšit. Tady to dáme. Jasně, tak. Sem a jsou happy. Výborně, stálo na to šílený prachy. Jo, to je nějaká bobovací ta. Hele, už tam jdou, už tam někdo jde. Počkej, tak chválně. A dokonce tady grill.